Vážení příznivci a příznivkyně literatury, milí Pražané, je mi ctí vás pozdravit u příležitosti spuštění nového projektu Čtení v kopce. Budou probíhat každý první čtvrtek v měsíci. Odborným garantem tohoto programu je ikona české literatury pan Michal Vývek. Knížky pro mě osobně vždycky představovaly způsob, jak si rozšířit obzory, ale také si udržet dobrou náladu. A věřím, že role literatury v dnešní uspěchané době zůstává nezastupitelnou a výrazně přispívá k bohatosti našich životů. Převážně zdvořilý Leopold, kapitola 1. V pátek 27. července 2018 na sklonku dne, to je předvečer sobotního programového vrcholu hudebního festivalu Sázava Fest ve Světlé nad Sázavou, sedí 40-letá učitelka Nela, její dvě 40-leté přítelkyně a zároveň i kolegyně ze školy Dita a Sabina a v neposlední řadě i její 70-letá matka Hilda, bůh ví proč přezdívaná Audrey, ve vířivce uprostřed potemnělého čerstvě posekaného trávníku před sázavským domem Nelly a jejího 55-letého manžela Leopolda a přidávají si cigaretu, v níž je marihuána promíchaná s tabákem v poměru 1:3. Nela to nazývá homeopatickým brčkem. Dospívající děti všech tří pedagožek před pár dny odjeli společně na tábor a i proto mohou nyní všechny tři jak kouřit trávu, tak být nahé. Ano, já vím, že slovní spojení, či spíše už klišé předvečer, je obvykle vyhrazeno pro významné historické události, které v řádu milionů osudově ovlivňují lidské životy a stejně tak chápu, že použijí tento obrat v souvislosti s letním hudebním festivalem a čtyřmi nahými ženskými ve vířivce může působit poněkud přepjatě, ne-li dokonce zcela nevhodně. I mně je samozřejmě jasné, že tři dny života jedné čerstvé vdovy, jedné rozvedené ženy, jednoho nějak výjimečného manželského páru a jedné tchýně jsou jen nedůležitou kapkou v oceánu lidských dějin, nicméně humanisticky smýšlející spisovatel musí i tak mikroskopický příběh považovat za jedinečný a stejně tak věřím, že dostatečně empatický čtenář téhle sotva třídenní historce nakonec přizná právo na literární existenci. Mohu přistoupit, zlatíčka, nesu šampíčka, oznamuje nahým ženám už z dálky hlasitě Leopold. On sám má na sobě kostkované červenošedé trenýrky a bílý nátělník, který je mu trochu těsný a zbytečně tak zvýrazňuje jeho lehce vystouplé bříško, neboť jednak se už od nepaměti snaží dodržovat základní pravidla slušného chování a za druhé, stejně jako nemálo lidí, kteří s alkoholem začínali ještě za socialismu, není ani po letech života v tržní společnosti schopen odlišit běžný sekt, který nyní u vířivky servíruje, od pravého šampaňského, jež mimochodem nikdy v životě nepil, neboť si je ani dříve z platu učitele, ani nyní ze mzdy řadového novináře nemůže dovolit. A konečně, protože za třetí, od jak živa rád, rýmuje. Neneseš nám šampíčko, Poldo, už klípne se jeho tchýně Hilda, ale lacinej sekt. Pohledná 20-letá studentka pedagogické fakulty se v roce 1998 provdala za vcelku sympatického 35-letého novináře a dneska je z ní lehce obézní 40-letá učitelka, která má za manžela obtloustlého plešatícího 55-letého kašpara, konstatuje v duchu. Nela pod vodní hladinou, jako kdyby dokázala číst matčiny myšlenky, kriticky pozoruje své špeky a hned poté svou pozornost přesune na Poldovu počínající pleš. Stejně si myslím, že je to šílený nápad, pošeptá rychle Dita Sabině, že jedeme všechny, tohle vždycky nakonec praskne. Leopolda Ditin šepot příslušně zneklidní a také Dita si nenápadně pokládá ukazováček na rty. Šup sem s ním, zvolá s hlasitým povzdechem Nela, která manželovo rýmování upřímně nesnáší a významně pohledne na obě své kamarádky. Dita je už víc než rok rozvedená a Sabina nedávno ovdověla. Neostýchejme se ani my, nahoty všech přítomných žen, přistupme blíž a pozorně si je všechny virtuálně prohlédněme. Začněme u nejstarší Hildy.
Žádná z dam ve Vířivce by samozřejmě něco takového nahlas nevyslovila, natož za všech okolností vždy zdvořilý Leopold. Ale pravda je taková, že nahé opálné tělo 70-leté Hildy skutečně nápadně připomíná jednu z oněch vysušených a svraštělých lidských mumí z plakátu ke kontroverzní výstavě Human Bodies. Plnoštíhlá, leč i tak stále atraktivní Nela je jen poněkud bledá, což zvláště vynikne ve srovnání s Ditou a Sabinou, které jsou až na bílé trouhelníky na prsou a pod břichem úplně snědé, neboť se předevčírem vrátili ze společné týdenní dovolené na Malorce. Prosvětlená hladina bublající vody, která všem čtyřem nahým ženám dosahuje zhruba ke krku, každou chvíli mění barvu, právě teď na červenou. Leopold, prodejce Vířivky, kdysi žádal, aby časové intervaly barevných proměn byly delší, minimálně minutové nebo ještě lépe dvouminutové, jenže jeho manželka Nela, která miluje časté a rychlé změny a pro níž je slovo trvalost synonymem pro nudu, si u technika, jenž jim přijel Vířivku zprovoznit, prosadila nejrychlejší možné střídání barevných odstínů podvodního osvětlení, takže Vířivka Leopoldovi dodnes připomíná, co si mezi maloměstskou diskotékou a Matějskou poutí. Zdá se mi to, nebo jsme až do té Malorky celý školní rok nepili, ptá se Dita řečnicky. Nezdá, souhlasí Sabina. Až do Malorky jsme 10 měsíců nepili, ale tam jsme to naštěstí dohnali, informuje jakoby trochu zlomyslně Leopolda. Nela si připomene letošní předčasné úmrtí Sabinina manžela Stanleyho. Jo, byl to smutný školní rok. Tak ho pojďme spláchnout, vyzve své kamarádky a kolegyně, zatímco voda opět mění barvu. Vraťme se na chvíli k onomu přicitlivělému 55-níkovi spočínající pleší, lehce vystouplým břichem a náznakem dvojité brady, ale i chytrýma hezkýma očima. Co dělá Leopold právě teď v oné jediné červencové podvečerní chvíli, v níž ho zastihlo naše vyprávění? Tak se to nese, má žena už se žízní, třese, volá zrovna na čtyři nahé dámy ve Vířivce. Je to Šašek, odsoudí ho v duchu, jako už tolikrát jeho manželka Nela, byť možná trochu nespravedlivě. Jsem vdaná za Kašpara, připomene si i dnes večer a potom si pomyslí. Tak tohle je už opravdu všechno, co od života ještě dostanu? Mohla dopadnout i hůř, říká si v duchu Nelina matka Hilda, která si ovšem v posledních několika letech, Bůh ví proč, nechává říkat Audrey, což Leopold tajně nahlas by nic takového samozřejmě neřekl, považuje za jeden z důkazů její počínající demence, neboť v ní žádnou podobnost se slavnou herečkou Audrey Hepburn opravdu nespozoroval. A jeho tchýně hlavně není herečka, nemluví anglicky a váží asi o půl metráku víc. Polda není krasavec, ale je chytrej a milej a já ho mám ráda, říká si v duchu šťastně Leopoldova milenka Sabina. Stanley byl hezčí a uměl to líp v posteli, ale zase nebyl tak inteligentní a fajn. Než Polda, to už je lepší být rozvedená, uvažuje mezi tím Dita. A než mít za manžela monstrum, jako je Bob, to už snad být radši mrtvá, už klíbne se trpce. Polnahý Leopold, na sobě má jen koskované červenošedé trenýrky, kráčí bosý po čerstvě posekaném trávníku k malé, skoro neslyšně bublající, ale zevnitř osvětlené Vířivce a opetrně balancuje s dřevěným podnosem, jemuž dominuje orosený plastový kbelík s lahví sektuta klaciného a z jakéhosi důvodu dokonce ještě zlevněného, že si to snaživé obětí rozmočené ledové tříště ani tu malou skleněnou mističku, obsahující celkem 3 rozčtvrcené jahody, snad ani nezaslouží. Na podnose dále stojí 4 vysoké a tudíž dost vratké, avšak zároveň spolehlivě nerozbitné plastové sklenice. Leopold si uvědomuje, že se mu na chodidla lepí navlhlá kratičká stébla trávy a stejně tak už nyní ví, co od své ženy uslyší, až se v zápětí pokusí do Vířivky vrátit. A nemýlí se. Lásko, promluví na Leopolda z oporu páry stoupající do podvečerního soumraku jeho plnoštíhlá manželka Nela. Silnými pažemi objímá okraj Vířivky, ale oči má zavřené, aby byla ušetřena pohledu na manželovi pomačkané trenýrky. Ale když to Sabině vyhovuje, myslí si jízlivě. Ano, drahá, reaguje okamžitě Leopold. Nela vzdychne, otevře oči a s němou výčitkou postupně pohlédne na svou matku i na obě již trochu přiopilé kamarádky, které jí v oné těžké chvíli, kdy je nucena mluvit s tím komickým, obtlouslým chlapem spočínající pleší, neprojevili dostatek solidarity a soucitu.
Leopoldovi jasné, že o něm nejen jeho tajná milenka Sabina, ale díky manželčině bezmezné sdílnosti i manželčina kamarádka Dita a bez pochyby také manželčina matka Hilda alias Audrey vědí úplně všechno. Ano, i Dita a dokonce i tchýně, stejně jako Nela a Sabina, bez pochyby dávno vědí, z čeho se on, Leopold, dětinsky raduje nebo proč se občas steká. Všechny přítomné ženy jsou zcela jistě zpraveny o tom, jak v noci chrápe, jak si přes den patlá zbytky vlasů alpecinem, jak močí a občas počurá prkénko, jak kadí a jak strašně někdy smrdí. A samozřejmě vidí i to, jak často, jak dovedně, či naopak neobratně šuká, co má v sexu rád a co mu Bůh ví, proč vadí. On své objektivní sexuální kvality může toliko, čím dál skeptičtěji odhadovat, zatímco jeho tchýně, přestože milencem tchýně jaksi nikdy nebyl, přesně ví, jaké výkony v posteli podává. I tak ale Leopold svou ženu nyní pozoruje bez výčitek, s jakousi unavenou láskou, ba dokonce, jak si musí v duchu překvapeně přiznat, i s náznakem poněkud nerozhodné tělesné touhy. Nela si právě lehá na břicho čelem ke kruhové stěně vířivky, chytá se oběma rukami jeho okraje a celá splyne s hladinou, přičemž všem třem dalším přítomným ženám i svému manželovi nevyžádaně předvede nahý tučný zadek a masitá stehna, na nichž už opravdu nelze přehlédnout rozvinuté symptomy celulitidy. Její skutku odpudivou finální podobu si Leopold může i dnes prohlédnout na stehnech a zadnici své obézní 70-leté tchýně. Jako bych to snad byla já nebo Sabina, kdo jí toho tlustýho, přechytralýho chlapa vybral za manžela. Už klíbne se v duchu v reakci na Nelinu předchozí němou výčitku nedávno rozvedená Dita, která svou křehkou, snad až příliš pohublou nahotu, skrývá před případnými Leopoldovými pohledy v bledě modrých toho času vodních bublinách. Zatímco před necelým rokem ovdověší a logicky trochu zestárlá Sabina, jež před chvílí zděšeně zjistila, že na několik dlouhých vteřin úplně zapomněla zatahovat svůj lehce vystouplý podbřišek, sedí nyní naopak až překvapivě zpřímeně. Jednak, aby Leopoldovi i všem třem přítomným ženám, zvláště té huse Nele, předvedla svá stále pěkná, překvapivě pevná prsa, a pak, aby všichni přítomní, samozřejmě včetně Leopolda a snad i prvních hvězd na šedomodré podvečerní obloze, laskavě uznali, že by byla věčná škoda, kdyby takhle pěkná ňadra zůstala na odcet jen proto, že jim umřel manžel. Ano, drahá, zopakuje Leopold trpělivě manželce, je voda dost vlahá, napadne ho okamžitě, ale má nepříjemný pocit, že tenhle nepříliš dokonalý rým už kdysi použil a tak raději neřekne nic. Jestli si k nám hodláš vlíst, tak si laskavě ty svý špinavý chodidla nejdřív ostříkej hadicí a na cestu sem si v obuji kroksy. Kolikrát ti mám říkat, že vířivka neslouží k tomu, aby si v ní chlapi měli haxny špinavý od trávy, vyčte mu Nela. Leopoldovi je samozřejmě jasné, že se jeho žena před kamarádkami předvádí, ale i tak má zároveň nepříjemné tušení, že její chladný sarkastický tón výmluvně ilustruje onu strašlivou proměnu jejich někdejší lásky. Ale Bob tam teda určitě nepřijede, že ne, Poldo, ujišťuje se dnes už po třetí Dita. Bob je Leopoldův celoživotní kamarád a současně i Ditin bývalý manžel. Ne, pokud je mi známo, tak ne, zalže chladnokrevně Leopold. Ptal ses ho? Neptal, ale zároveň se mi jaksi nezmínil o tom, že by případný příjezd zvažoval. To je sice hezký, řekne Bobova ex-manželka kysele, nicméně všichni moc dobře víme, že Bob je fantom, který svý záměry nikomu předem nezděluje. A zřejmě proto je nezdělil ani mě, konstatuje suše Leopold. Jestli si k nám hodláš vlíz, Poldo, tak se laskavě nejdřív osprchuj a vohol, rozšíří předchozí požadavek své dcery Leopoldova tchýně. Nehodlám, odpoví manželce tchýně zdánlivě klidně Leopold. Doby, kdy se svou ženou a jejími kamarádkami a kolegyněmi ze školy máchal nahý ve vířivce, už jsou dávno pryč a všichni to vědí. Poté, co se Bob v polinském rozvodu odstěhoval a poté, co Sabinin Stanley letos tragicky zemřel a v neposlední řadě i poté, co se v Poldově vířivce kromě obou manželčiných kamarádek začala cachtat i její matka Hilda, společné koupání pro Leopolda definitivně skončilo. Jeden jediný rok a najednou to bylo pryč. Leopoldovi náhle všechno připadalo skličující, jako třeba ten tátův holobit, který po otcově smrti společně s Bobem kompletně vyklidili za pouhé 2 hodiny.
Leopold se sice už dlouho snaží žít především přítomností, neboť minulost je, jak známo, mrtvá a budoucnost ještě nenastala, ale přesto si občas, tak jako právě v této chvíli, Bůh ví proč bolestivě připomene, jak se jako kluk během jediného dne ocitl se svými rodiči doslova na ulici. Hned poté si v pouhé časové spojitosti uvědomí, že před 25 lety bylo jeho nynější manželce Nele teprve 15 a chodila do 9. třídy nejmenované pražské základní školy, kde byl on, učitel Krušina, v listopadu roku 1993 ředitelem vyzván, aby několika desítkám dospívajících dětí u příležitosti výročí sametové revoluce připomněl její demokratické ideály. A nikoliv tedy proto, aby svými znalostmi, řečnickou dovedností a tenkrát ještě i s tím mladistvým šarmem okouzlil jednu jedinou žákyni. Chápu, že se to rodičům mladičkých dívek nebude líbit, ale pravda je taková, že si 30-letý Leopold, onu teprve 15-letou, ve všech ohledech spíše průměrnou, leč fyzicky nepřehlednutelně dospělou Nelu, řekněme, okamžitě zapamatoval. Připadala mu výjimečná. Ach bože, říká si po všech těch letech Leopold, trocha vhodně rozmístěné tukové tkáně a, světe div se, mladičké telátko se stává výjimečným. Ano, Nela mu připadala dokonce tak jedinečná, že když byl Leopold v červnu roku 1997, to je o pouhé 4 roky později, co by 34-letý fejetonista Lidových novin pozván na Pedagogickou fakultu Univerzity Karlovy, aby studentům českého jazyka a literatury přednesl jednu ze svých osobitých přednášek o novinářských žánrech, zahrnující mimo jiné i sarkastické citace z bezedné pokladnice českých novin a časopisů, a spatřil v přednáškové místnosti 19-letou Nelu, svou bývalou žačku ze základní školy, která se mu líbila už tenkrát, ale jejíž tehdejší lásku samozřejmě nesměl opětovat, odpálil před nic netušícími studenty skutečný ohňostroj slovní imaginace a nápadně často se při tom pohledem obracel na svou zrudlou vyvolenou, jíž pomalu docházelo, čeho je svědkem. Ano, Leopold se v roce 1997 do své bývalé žačky zamiloval, stejně jako když si ona do něj. A tentokrát už to nebyla láska ani nelegální, ani ryze platonická. Byl konec konců ještě štíhlý, měl hustou štici a Nele se zdál vzdělaný a vtipný. V té době jeho intelekt a osobitý humor ještě neiritovali a neunavovali. 34-letý Leopold byl tenkrát pro Nelu prostě jenom chytrý a milý. Ani trochu nesmrděl, dokonce většinou příjemně voněl. Neměl ještě žádné sklony k bolestinství, ani na Nelu nikdy nezvyšoval hlas. Očividně viděl spoustu věcí, ale jeho znalosti Nelu tehdy ještě nenudily, natož aby jako dnes připadalo, že ji neustále poučuje. Mluvil tak akorát, ani málo, ani moc. Teď už bohužel mluví příliš. A taky nahlas rozesmíval jenom ji samotnou a nesnažil se okouzlovat její kamarádky. Jako třeba v poslední době Sabinu.